Čau to lidi, vítejte u druhého partu Let's Play na hru Minecraft. Takže, teď se nacházíme právě na přelomu pouště a zeleně. Jsme kousek od našeho baráku a právě vychází měsíc. To je krásný moment. Tak se podíváme, jak krásný hranatý měsíc vychází. Ještě není úplněk, takže ještě to je blbý, ale už je tam náznak k toho toho čtverce. Je to moc krásný měsíc a my bychom měli domů. Takže před 2 dny jsem natočil první díl našeho Let's Playe a v tom prvním dílu jste mohli vidět, co jsme měli za dům, jakoby náš základní domek. No a vidíte, já jsem tak trochu porušil 30-denní výzvu tím, že prostě jsem se na to úplně vykašlal a mě tak teď v těch posledních pár dnech mě strašně moc začal bavit Minecraft, takže jsem ho hrál strašně moc často. Teď jsem poslední 2 dny jsem hrál dohromady 9 hodin. Jo? Před 2 dny jsem hrál večer 4 hodiny Minecraft a včera jsem ho hrál 5 hodin, až do 1 do rána. Takže také to vypadá. Ani jsem nenatáčel, protože jsem prostě byl do toho tak zažraný, že jsem prostě nenatáčel ani normální video, ani let's playe. A teď vám aspoň ukážu, jak vypadá můj výsledek. Takže tady je náš barák. Vidíte, už máme takovýto světlo, to si tam udělal Paja. A on je právě teď pryč a dělá na něčem úplně jiným. To vám ukážu se v příštím díle. A tuhle tu přistavanou část, co tady můžete vidět, ta je moje. Takže vidíte, takhle byl základ, jakoby když to odříznu, takhle byl základ a tohle jsem si sem přistavil. No, obilí jsem se začal pěstovat nějak tak a vlastně tak celkově jsem dělal spoustu věcí. Tak, mám taky zvířata, ano, měl jsem spoustu těch věcí, měl jsem to úplně debilně rozřazený a teď vám to vlastně ukážu. Tady tuhle část si pamatujete určitě a tady jsou pece. Tady jsem měl ten skleník, vlastně tady se vešlo do toho skleníku a v minulém díle jsme vlastně tady začali dělat střechu, kterou jsem nakonec teda změnil, teda ne střechu, podlahu a dole byl skleník a ten jsem rozbil a to, ne, nerozbil, ještě tady je, a leze mi kráva pryč do háje, to musím potom zabít. Takže tady máme, hej, počkej, oni mi vylezli krávy? To nejsou moje krávy, doufám. No doufám, že ne. A tady teda mám zbytek sklinku a já vám to vlastně ukážu. To je vlk? Hej. No vlastně, to jsem si teď vzpomněl, já jsem měl ochočenýho vlka, jo? Ale to by to nebyl Pája, aby mi toho vlka nezabil. Tady máme pod schodem a skříň. Ano, vždycky, když mám nějakýho psa, tak on prostě přijde a praští ho a ten pes prostě chcípne. No, nebo ne chcípne, ale prostě je takový naštvaný a vrčí a to je hrozný. Takže mi vždycky zabil každýho psa, takže už žádnýho nemám. Takže také, když vejdeme do téhle místnosti, tak já ještě nemám dodělanou. Ono tak celkově, když jsem stavěl tady tuhle velkou část, co tady je dole, tak ono tak celkově to bylo obrovský, strašně, dole strašně jakoby plochý. Tohle ještě není podlaha, jo? To podlaha ještě pod tím. Jakoby ta přízemí. To vám musím potom ukázat. Já mám myslím ještě někde fotky, já nevím, jestli dám na Facebook, ale já to dám možná i sem do videa právě. Teď. A teď mi jdeme teda do ložnice, jo, tady vedou schody do ložnice. A ano, tady je moje ložnice, nemám ještě osvícenou. A tady vlastně stromeček, tady měl takovou živou, prostě chtěl jsem to trochu přírodně pojmout. Tady máme postel hezky, 3 postele. A tady mám skříně, vlastně jakoby do těch skříní, tak si dávám, jako je tam truhla a v truhlách jsou různé věci. Tak, tady se jde na balkón, je to takhle dvojitě, je to kvůli těm skříním, tady je takový menší balkónek, on byl dřív větší, ale já jsem ho uříznul. A teď jdeme zase zpátky ven, takže tady to zavřeme a jdeme dolů. Ty schůdky se mi tady moc líbí, ty se mi docela povedly, musím říct. Tady, když se šlo, tak jak jste mohli vidět na těch fotkách, jestli jsem je tam dal, tak tady to bylo úplně odřízlý vlastně. Když se koukalo tamhle ze spoda, tak to bylo strašně moc odřízlý, takový divný přímo. A takový zvláštní, no. Tady jsem začal dělat schody, protože já jsem do té doby jsem většinou skočil dolů. Doufám, že to není ten naštvaný pes. Není to naštvaný pes. No, jsou ošklivý zvuky. Tady, tak mám vlastně ještě
rozpracovanou část baráku, já nevím ještě, co tady pořád dělám, tady taky nevím, co udělám, tady taky nevím, jo, tady vlastně mám, tady, co tady dělá ten čokl? Jo, on vždycky, to jsem si všim, že vždycky ty podělaní čoklové, tak oni prostě lezou za těma zvířatama, obzvlášť za ovcema, koukám, že ovce to tady mají slušně vyžraný, to tady měli krásnou zeleň, v řádě to vyžrali a taky zmizely ty ovce, já si divím, že zmizely prostě. Tady mám krávy, krávy. A tady ještě nic. Vidíte, tak, takhle zelený to bylo prostě všude. A nevím prostě, co se stalo, ale prostě zmizelo to. Jo, ale už jsou tady ose, zase. Ale krávy, já jsem myslel, že tam těch krav je víc prostě, tak nevím, co se stalo. Tak vás ještě vezmu až dolů. Tak se sejde dolů. A tady vlastně je přízemí. Jakoby. Tady když se probouráte, tak jste u zvířat a tady jinak je tohleto. Tady je to normálně jako přízemí a ještě vymýšlím, co tady udělám. Přemýšlím, že tady udělám, jakoby budu tady v rohu někde pěstovat houby a normálně obilí, že bych tady pěstoval, ale ještě to nemám vymyšlený pořádně. Nahoře nad tímhleckým chci udělat sklady, tady budou sklady a tady až ještě vejš. Tak tady bych chtěl udělat ještě jedno patro. A tady bych si udělal různý místnosti, jako je velká knihovna a takovýhle věci, kde bych enchantoval, nebo jak se tomu říká, a takovýhle blbosti, no. A tady vidíte, že to má tady pája tohle světlo, to už jsem říkal, a okrasná zahrada. Tu tady taky dělal pája, je trošku moc umělá, ale tak to neřešte. Takhle, když se podíváte, tak já vás vezmu takhle tudy, jo. Co těch čoků tady dělá? To je hrozný. Tak když vejdeme teda dovnitř, tak tady... tady máme normální grill. Tady máme krávu, kterou teď zabiju. Ale zrovna se mi rozbila sekirka. Ne, nezabila, nerozbila. Tady máme trošku větší vodopád, což nevím, jaký má smysl tady, ale tak. O, oh, tak to je hustý. Tady se dá vejít do toho, jo. Takže tady máme dole jakoby vchod dovnitř. Jestli to tak je. Tak, mám maso. A tady vlastně posezení teda v tom případě, také se to vyjde nahoru a tady hlína normálně zase. Takže takhle máme zahradu vyřešenou a půjdeme dál zase, jo, tady zase slepici, hej, tak to ne, to já chci slepici. Jinak, já jsem si všiml v Minecraftu teď, že, hej, čekej, tady nějak moc zvířat dneska. Ne, nedupej mi tady, krávo jedna, blbá. Všiml jsem si v Minecraftu, že prostě je tady strašně moc změn, třeba jsem si všiml změny v tom, že chtěl jsem nalákat prase a ono to prase prostě nešlo nalákat, to prostě nešlo. Protože prý se musí používat nějaká mrkev na klacku nebo co a to prostě já nemám, takže jako vůbec nevím, jak to udělám, musím to nějak nalákat do příště. Tady jinak je společenská místnost, nebo společná místnost, jestli jsem to říkal, tady si vždycky děláme jako zkoušky. K pájovi do bytu půjdeme třeba jindy. Dokonce, pokud byste se chtěli zeptat, jak tady komunikujeme, tak ano, normálně si voláme přes Skype. Ku podivu, protože já Skype nikdy neměl a já jsem se ho založil před 2 dny, takže ano, voláme si normálně přes Skype, ale nějak tak do videa ještě pája nechtěl. Ale já mám v plánu do budoucna udělat nějakou výpravu a prostě, že by vlastně jako bychom šli společně na tu výpravu a že bychom prostě volali normálně přes Skype a že by to byl prostě takový let's play, kde bych mluvil já i Pája prostě, abychom tam byli oba dva. Protože také, když tady mluvím jenom já, tak je to takový suchý a když tady bude mluvit i on, tak to bude takový veselější systém, nebo já nevím, jak bych to jinak řekl. Tak, teď já tady, ne, to jsem nechtěl, jo, to jsem chtěl, já to chci také vzít. A já tady začnu dělat teda tamto. Jinak mimochodem, já teď nevím vůbec, já jsem totiž v posledním díle, co jste mohli vidět, já si to teď předtáčím tak trošku, protože ten minulý díl ještě taky momentálně není na internetu, jo, teda teď už jo, když si na to koukáte, tak už v momentální době jo, ale teď přímo kdy natáčím, tak prostě ten part první ještě není na internetu ani, takže já vůbec nemůžu reagovat na komentáře z minulého videa, protože jak už jsem řekl,
abyste mi psali do komentářů, co chcete, abych postavil, nebo abych prostě, jestli chcete vidět taky pájovby, tak já teď na to momentálně reagovat nemůžu, protože ten díl ještě není na internetu. Ten bude během zítřka, ale to už vám může být jedno, protože vy už jste ho určitě viděli, jestli vidíte tento part. Takže jenom tak, abyste si neřekli, hele, ty jsi zapomněl na tamto, ty jsi to zapomněl říct, tak... Takže to není kvůli tomu, že bych zapomněl, ale to je kvůli tomu, že jsem to ještě neuveřejnil. Jinak je vidět tady ta práce, to třeba, jak jsem hrál ten Minecraft, když jsem to natáčel úplně poprvé, tak to... Myslím, no před tím rokem, jak jsem natáčel ten single player, to bylo úplně o ničem. To prostě, tam jsem nepostavil pomalu nic. Tady teď prostě je vidět, že těch 9 hodin, co jsem hrál, tak že to opravdu, jakoby, že to je opravdu znát tady na tomhle tom. Že prostě tady, co jsem postavil za 9 hodin, to je šíleně moc. Taky už jsem byl v dole, takže to už jsme těžili. A já teď přemýšlím tak nad tím, že jsem chtěl něco říct. A že jsem chtěl na jeden díl udělat na nějaký téma, já teď vůbec nevím, jaký téma jsem to chtěl udělat. No ale to je jedno, já si musím vzpomenout někdy, zase. Tak, jinak já nevím, co v dnešním díle tak dělat, já si musím na příště připravit nějaký téma, dneska jsem vám jenom chtěl ukázat, jaký je tady pokrok na tom serveru. A v příštím díle budem něco určitě stavět, no, protože dneska fakt není co stavět. Dneska nemám nic vymyšlenýho. Dneska musíme jít jenom takhle z toho, co prostě tady vidíte a takhle, no. Takže, se podívám na čas, 12 minut, dobrý, máme čas ještě. Takže ještě můžem to jít. Mně se dneska nějak hůř mluví, ono už i v posledním partu to mohlo být slyšet, že se mi prostě hůř mluvilo. Prostě já nevím, čím to je, ale prostě jakoby mám tak trošku rýmu, nebo rýmu, no. Není to zase taková velká rýma, ale prostě palí mě v krku, takže jako musím se každou chvíli pít. Takže pardon, já se teď napiju. Takže jsem zpět a už jsem se napil. Je to taky nepříjemný, já jsem si to všiml už v posledním díle. Já jsem si všiml, že prostě v Mafii, v tom posledním díle, já jsem ten konec musel hodně prostřihat, prostě protože já jsem tam už hodně dýchal do toho mikrofonu, už to bylo strašně moc slyšet, jak jsem funěl. Dneska mám mikrofon dál a ono tak celkově mi vysychá prostě v krku, když mluvím takhle dlouho. Musím prostě pořád vždycky polknout slinu, protože to je prostě šílený, jak prostě to je blbý. Je to prostě takový hodně nepříjemný, no, když mám prostě sucho v krku. Takový hodně blbý pocit a jako hůř se mluví, no. Tak, dál. Co bych řekl? Já vůbec taky nevím, o čem mám mluvit. Já vůbec teď nevím, no, já to teď zrychlím, abych tady prostě nedělal ty kostky a abyste na to koukali, jo, takže já to zrychlím. To hotový a zrovna teď začal něco hučet, nějaký divný zvuk. No, takže jdeme na to. Na co? Já vůbec se netuším, co jsem chtěl říct, ale to je jedno. Já jsem si tak vzpomněl teď, já nevím, čím to je, ale mám takový pocit, že mě tak trochu Minecraft otupuje, nemyslím to nějak ve špatném slova smyslu, ale myslím to jenom tak, že prostě jakoby včera jsem měl, nebo před pár dny jsem měl strašně velkou náladu natáčet, sami víte, že jsem natáčel tu 30-denní výzvu, že jsem prostě každý den nějaký to video natočil a prostě jsem se do toho pouštěl
A prostě fakt jako jsem se snažil a prostě teď jsem to nesplnil. Já nechci spadnout. Teď jsem prostě to vůbec nestíhal. A i kvůli tomu Minecraftu jsem já vůbec... ten pes. Prostě vůbec jsem to neplnil, no. No, tak takhle vezmeme vlnu. A... jednou, po druhý, dobrý. A prostě mě to docela mrzí, že jsem teď prostě to i přestal nějak plnit. Jako jo, dneska třeba na internet jsem jedno video dal, nebo dávám ho pořád. Mám už tam i jedno daný, ale není ještě uveřejněný, tam musím ještě vymyslet text. A takhle nějak, no. Takže kráva, kráva, vyrobte si malou krávu a já jdu nahoru. Tak. No. A... to je zatím všechno, takže tady už nic není. Tady koukám ten čokolej pořád, tak a není ničí, koukám, tak to bych mohl jít pro kost a zkusit se ho ochočit. Tak, tady to musíme taky nějak vyřešit ještě. A já se podívám, kolik mám kostí, mám nějaký kostky, nemám kostky. Musím se podívat tady, tady mám, ne, já vlastně mám u sebe 52 kostí, tak jo, tak to je super, tak to si vezmeme to, to si ochočíme psa. Tak, kde seš, pse? Tady seš, takže já si tě ochočím. Tak, co, seš můj? Co, seš můj? Počkej, on je můj, ne? On je můj? On je můj? Tak pojď, pojď k noze. Budu ti říkat Ted? Super, máme psat Teda. To je dobrý jméno, Ted. Teodore, pojď za mnou. Dělej, pojď. Pse, dělej, k noze. Pojď, super, máme Teda, Tedíku. Tak, teď mě budeš poslouchat ve všem, co ti řeknu tedy, jo, jaký to jasný. Dáme ti maso, abys nás měl rád, super, a budeš chodit za mnou. Tedy, jeden, tedovitej. Tak mu uděláme psí boudu. Je, srdíčka, super, takže máme čoklíka. Tegíku, k noze. Jelej, pojď sem. Vole. Tak, a já začnu dělat skinu, protože vlastně to bychom vlastně mohli dostavit. Je to naše rezidence taková, jsem říkal právě, že to je obrovský jak kráva. No, jinak jsem to před chvílí dopověděl, ale prostě jak mám tu náladu pořád, já jsem před pár dny fakt měl velkou náladu natáčet prostě pořád. Pořád jsem chtěl na různý témata, pojď tedy, sedni a já jdu tady stavět. Fakt jsem měl velkou náladu prostě pořád natáčet a fakt jako, teď nevím, prostě mě za prvý, ne že bych přestal mít náladu, ale byl problém v tom, že já jsem prostě úplně zapomněl ty témata, já jsem blbec si to nenapsal, mě napadlo strašně moc dobrých témat na natáčení jak vlogů, tak i let's playu a já blbec jsem všechno zapomněl, protože prostě jsem si to nenapsal, takže jsem zapomněl úplně všechny moje náměty, všechny moje scénáře a všechno. Já jsem si totiž připravil dokonce i scénář, ale jen tak v hlavě a no, úplně jsem ho zapomněl, takže já se musím buď vymyslet novej, nebo si vzpomenout, jako co jsem chtěl říct. Jinak před pár hodinami mi napadl hodně dobrý nápad na natočení videa, ale já blbec jsem to zase zapomněl, takže mám smůlu tak trochu. Jinak let's play. Teď zase další díl Minecraftu, je vidět, že jsem se zaměřil trochu na ten Minecraft, i když je to teprve druhý díl, ale neberte to tak vážně, protože já mám teď zase další plány, chci natočit nějaký simulátory, to už vám prozrazuju, to je takový překvapení, víte. Zprvým musím natočit, to je priorita, počkejte, pardon, tak musím se odkašlat, protože je to šílený, mě fakt bolí v krku. Jsem byl před pár dny nemocnej. Tak a chci natočit za prvý děkovačku za 100 odběratelů, ne jako děkovačku, ale nějaký speciálek prostě za 100 odběratelů, to jako musím, to je priorita, to už bych chtělo, když už asi týden mám 100 odběratelů. Tyjo, kde jsem? Jo, tady. Dále jsem chtěl natočit nějaký let's play typu simulátor, prostě nějaký farming simulátor, tak třeba farming simulátor nebo Eurotruck simulátor, to prostě chci natočit, to jsem chtěl vždycky natočit. A potom ještě chci natočit Watch Dogs bych chtěl, ale to nevím, jestli to seženu. To ještě si musím na to založit Steam, protože já Steam nemám. Takže si budu muset založit Steam kvůli těmhle hrám. A ne jako, že bych musel, ale já prostě chci, protože prostě je to potřeba už. No. Já už jsem to chtěl založit dávno, vím, že už spousta youtuberů to dávno má. Ale já blbec jsem si to prostě nikdy nezaložil, protože jsem si myslel jako, že to je úplná kravina.
A jak tak koukám, tak to teda taková kravina není. A mají tam docela dost výhodný akce, takže bych z toho mohl dělat i víc let's playů a takhle. Všechno možný ostatní. A to je asi tak všechno, no, co bych tomu řekl. Takže rozhodně teď, jelikož začíná zima, nebo zima, jakoby už je venku zima a prší a je horší počasí, tak můžete očekávat více let's playů, protože prostě teď už budu víc doma, takže to těch let's playů bude hodně. Bude taky hodně vlogů, protože já jsem měl strašně moc nápadů na vlogy teď. Jenom si musím vzpomenout prostě na ty témata, prostě těch témat jsem měl strašně moc vymyšlených. A docela i zajímavých, prostě takových, prostě, který fakt zaujali, i mně se docela líbily, ale prostě tam musím zpracovat jenom ten scénář. Ten scénář je vždycky u tohohle z toho všeho nejhorší, takže to prostě nejde. Tak, já pořád teď přemýšlím nad tím, co bych vám řekl dál, protože už nějak nic moc zajímavějšího mi nenapadlo. No, nevím. Jo, vlastně jo, napadlo mě něco málo, ale teď nevím vůbec co. Já mám úplně dneska děravou hlavu, protože já jsem celý dnešek strávil prostě na lešení, protože děláme novou fasádu na baráku a já jsem tam strávil celý den. Já jsem chtěl natočit nějaký video odpoledne, ale prostě nebyl čas, protože jsem prostě dělal fasádu. Jsem dneska barvil, teda za prvý jsem barvil ty, zbarvil jsem parapety a potom jsme ještě barvili jakoby celkově barák. A taky jsem prostě jsme potom dávali pryč lešení, protože lešení už tady máme asi rok. Ne, rok ne. Tak 2 měsíce maximálně, no. Ne, to tak ne. Tak 15 dní, no. 14. Prostě půl měsíc. Tak. A já pořád doha, je zase se to stalo. Já pořád přemýšlím, co tady mám postavit. Já prostě nevím. Já tím, že jsem teď natáčím druhý part a ten první ještě není na internetu, takže nevím, co byste mi napsali do komentářů, ale určitě mi napište, co chcete postavit. Protože já prostě něco postavit musím, protože já tady fakt teď jsem bez nápadu. Prostě já až dostavím tohle ten barák, tak ten budu mít už dneska snad dostavený, tak prostě chci zítra něco postavit, něco jiného. Tak vymyslete co, abych prostě se tady už tolik nenudil. Jako ne, že bych se tady nudil, ale přece jenom by to chtěl něco vymyslet, co bych měl postavit. A taky už dlouho jsem nekoukal na žádného youtubera, který prostě natáčí Minecraft. Jako jo, koukal jsem, ale jenom na ten design, ale vůbec nekoukal jsem na to, co tam třeba mají postavenýho. Takže to se musím podívat. Já jsem se musím podívat taky na čas, kolik je hodin, protože já už jsem fakt vymluvený. A i 26 minut, no tak to už nic, to už musím vypnout, protože 26 minut už je docela dost dlouhá doba na Let's Play na Minecraft. Tak jo. Ukončím to už pro dnešek, já se půjdu s vámi rozloučit někam jinam. Tede, pojď, jdem se rozloučit. Tede, tede, hej, tede, pojď, tede, tede, k noze, pojď sem. Chceš kost? Nechceš kost? Tak jdem, pojď, tede. Budeme se s lidmi rozloučit. Tak, vymyslíme nový místo, kde se budeme loučit. Nebo kde se budeme vítat. Pojď tede, k noze. Tak, a půjdeme před barák. Koukám, že jsou vyplý mobové, nebo jako myslím, že jsou vyplý příšery, protože koukám, že tady žádný nejsou, tak to se musím zeptat potom ještě pa, jestli jsou zaplý nebo vyplý, ale to vidím, že jsou vyplý, takže si musím postěžovat, protože, ale zase na druhou stranu mi to docela vyhovuje. Tak jo, já to ukončím tedyku, pojď, rozloučíme se. Já mám radost z zkoskičkovanýho psa, to mě nikdy nenapadlo. A to je jedno. Mějte se hezky, doufám, že se vám ten part líbil, doufám, že se vám líbil víc než ten minulý part. Snad jo. A určitě mi napište do komentářů to, o čem jsem mluvil, jestli chcete postavit, já nevím, co chcete postavit, tak určitě napište, co chcete postavit. A to je asi tak všechno, no. Mějte se hezky, snad se uvidíme u nějakého taky jiného let's play než Minecraftu a u nějakého třeba jiného videa. Tak jo, mějte se hezky a u nějakého dalšího jiného videa třeba zase někdy. Ahoj.